Vyzkoušení, páni, zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája, malá uličnice včelka Mája. Ta je studená. Kdo je tohle? Dobré jitro. A odpuste, pane Slimejši. Nic se nestalo. Dobré jitro, slečinko. Dobré jitro, já jsem tady totiž taky. No však já jsem si vás hned všimnul. To je přece učiněná krása, pár kapiček raní rus. Ano. Povězte mi, není to vlastně náramná dřina, když sebou pořád musíte vláčet na zádech celý dům? Já jsem na něj už odmala zvyklý a tak moc zase neváží. A potom je to taky velice praktické. Vždycky a všude se mám kam schovat, když třeba letí nějaký pták. A pak si taky můžu klidně zdřímnout, kdy mě napadne. No já nevím, kdybych tohle měla nosit na zádech. Zdá se ti, že mám pořádný náklad, když mi to jde tak pomalu, ale můj domeček je docela lehký. V létě, když je horko, mám se vždycky kam schovat do stínu. A v zimě, když se ochladí, tak se pěkně zavíčkuju a počkám, až přejdou mrazy. Povězte mi, to jste ve svém domečku celou zimu a nezmrznete? Ale kde? Ty jsi vlastně ještě žádnou zimu nezažila, viď? Ne, já ještě nejsem dost stará. No vidíš, kdybych neměl svůj domeček, tak bych tu zimu ani nepřečkal. Je, pane Slimejší, a já vždycky myslela, že ten domeček máte pro parádu. Ne, v přírodě nenajdeš nic zbytečného. Je účelná, i když se to na pohled nezdá. Tak tedy, mějte se tu zatím dobře a naschledanou. Naschledanou, pane Slimejší, mějte se dobře. Hej, rup, ach jo, to je ale pořádná dřina. Co to děláte? Snad si taky nestavíte dům? Co pak nevidíš? Já bych si na vašem místě koupil od Hlemíždě starší dům z druhé ruky. A nevíš, kde bych na to vzala? Já mám jen ty ruce, stavím své pomocí, však to taky dělám poprvé. Ach, tak. Ale říkám si, schutí do toho, půl je hotovo. Ono to nějak dopadne. Poslyš, není mě zvenku vidět? Ne, nezdá se mi.
Je to pevné, vypadá to dobře. No, tak prima. Už se mi to zase rozsypalo. Nejsem sice housenka, ale klidně ti řeknu, proč ti to nejde. Staré přísloví praví, nikdy žádný učený ještě z nebe nespadl. Každý druh housenky si přece staví svůj domeček jinak. Jaká pak jste vlastně housenka? To kdybych já věděla. Vy nevíte, co jste zač? To právě nevím. Vážně? Přece víte, kdo jsou vaši rodiče a sourozenci. Ovšem, to jsem věděla. A taky vím, že jsem měla hromadu sourozenců, když jsem se vylíhla z vajíčka. Ale dneska ráno, když jsem se vzbudila, ležela jsem na zemi a bylo mi strašně zima. Asi jsem spadla z větve. A teď vážně nevím, čí jsem. Je mi jasné, že si musím postavit domeček a že nevím jak. Tak se nedivte, že jsem z toho celá pry. Nelámejme si s tím hlavu, Májo, však ono už jí napadne, co má dělat. Já tě znám, ty máš zase strach, abys nemusel přiložit ruku k dílu, kdyby tě náhodou poprosila o pomoc. Promiň, Májo, ale já nejsem zedník. Počkej, Májo, kam zas letíš? Kam půjdeme na oběd, Májo? To mě teď ani trochu nezajímá. Teď mě zrovna nenapadá žádné včelí pořekadlo, ale říká se, co tě nepálí, nehas. A nevím, nač se plést do cizích věcí. Ach, promiňte mi, prosím, k jakému druhu housenek patříte? No, s vámi rozhodně příbuzná nejsem, to snad vidíte sama. Dvakrát přátelská není, ale když si staví takový hezký domeček. Tak hrozně těžké se mi to zas nezdá. A když to dokáže ona, proč byste to nedokázala vy taky? Kdybyste byli tak hodní a pomohli mi s tím, ráda bych to zkusila. Takovou tu nitku na sešití okraju bych snad taky vyrobila. Co to vyvádí? Jen mi laskavě podržte ty dva kraje listu pěkně k sobě a šijeme. No prosím, a už to bude. Už to máme, a jak se nám to povedlo, nádhera. A bylo to docela snadné. Nechci vám kazit radost, ale vždyť je to samá díra, bude vám tam foukat vítr, ne? No to je všechno z toho, že jsme stavěli tak rychle a halabala. Já bych s tím tak nespěchala. Jaké pak halabala? To bych si vyprosila. Že jste mi, drobátko, pomohli, nemáte ještě právo, abyste znevažovali můj dům. Jevinkote, mě už se zase zdá, že to padá. Tak jednoduché, jak si myslela, to zase není, má milá. Postavit takovýhle dům, to každý hned tak nedokáže. Asi bude mít pravdu, ale teď mě napadá, co můžeme zkusit. No a už tě to napadlo? Naše housenka se ve stavitelství nevyzná a my také ne. Takže musíme najít někoho, kdo o tom něco ví a řekne nám, co máme dělat. Včelí přísloví praví, co si včela usmyslí, to také provede, i kdyby žihadla padala. Víte co? Já mám kamaráda Pepiho, ten si postavil domeček na růži. Je, to by se mi líbilo. Ale kde ten Pepi bydlí? Myslím, že v nějaké zahrádce u lidí. Vzpomínám si, že tam kvetlo plno růží. Jo, to jdu taky. Růžový nektar, to je moje. Pepi tu bohužel není, před týdnem odcestoval na dovolenou. Možná, že byste nám pověděla vy, jak si stavíte domeček, vám to jde jistě ohromně od ruky. A vysvětlete jí to hodně podrobně, já si zatím líznu té dobré medové kašičky. Takže nic zvlášť složitého na tom není. Dejte pozor. Když chci svým dětičkám postavit dům, vykousnu napřed z listu úhledný ovál. Zkusme to, to bude určitě ta správná metoda. Je to docela snadné, vidíte? A teď ten vyříznutý kousek pěkně sroluju a zastrčím ho do dírky, kterou jsem si předtím vyhrabala. Aha. A pak tam nanosím med a pilovou kašičku, aby mé děťátko nestrádalo hlady. A teď zbývá to hlavní. Kladu vajíčko. A teď se to celé musí samozřejmě dobře uzavřít a proto si vyříznu z listu pěkné kolečko. To
poslouží jako víčko a musí tam pevně přilnout a proto nesmí být moc velké, ale taky ne moc malé. Aha, a pak to všechno opakuji znova a znova podle toho, kolik chci naklást vajíček. Takže každému vajíčku stavím vlastní domeček. A zas mám hotový domeček a kladu tam vajíčka. A tak pořád dokola, pořád dokola, pořád dokola. Všimli jste si těch dírek v listech růží? Jestli si umíte představit, že jsem nezahálela a kolik domečků jsem už letos postavila. A je to pořádná dřina, ale mě to těší. A nakonec to pěkně přikryju trochou suchého listí a trávy, aby se tam drželo hezky teploučko přes celou zimu až do jara, kdy se dětičky vylíhnou. To je krása, to se vám povedlo prima primisima, vážně. No tak, kde zase vězí? Haló? Je, vy už jste se do toho pustila? Jak vám to jde? Daří se vám to, co? No, celkem by to šlo, ale dělám oval. Aha. Počkejte, pomůžu vám. Já jsem se vážně snažila. To je oval. Aha. Je to poněkud křivé a našiša to, ale na poprvé je to docela slušný výkon. Kdybych věděla, kdo vlastně jsem, bylo by mi jasné, jak si mám postavit domeček. Tati, tati! Co tě to napadlo, drobečku? Z cvrčky jsem sice příbuzný, ale tvůj táta nejsem. To škvrně se má, ale k světu jen co je pravda. Asi jsem byl jako dítě taky takový. Pro pána krále, učiněná cvrččí invaze. Vážně, když jsou cvrčkové takhle malí, tak jsou kobylkám náramně podobní, to musím uznat. Mně se zdá, že to nebyl nejšťastnější nápad matičky přírody. Ale určitě to nějaký význam má, protože v přírodě nenajdete nic, co by nemělo účel. Co to? Jen si například všimněte támhleté, jak se nese tam nahoře. Klidně byste řekli, že je to váška, ale ne, když si ji dobře prohlédnete. Haló, paní Váško? Neslyší. Ale vidíte to, není to váška, kdepak je to jepice. Vždycky se divím, jak jsou si některé druhy hmyzu podobné a přitom nejsou ani příbuzné. Hopsa! Tak tohle na tom zvadlém stonku jsou například vajíčka, ze kterých se co nevidět vylíhnou broučci. Koho by prosím vás napadlo, že až tihle malí caparti vyrostou, budou se pyšně vznášet nad vodou jako vášky? Uf, je těch prázdných domečků. Není divu, že se někdo splete. Až ten malý vyroste, bude vypadat zase dočista jinak. Jeden si ani nedokáže představit, co z něho může být. Dovolíte, prozradila byste nám, čím se hodláte stát? To se ptáte mě, příteli, to bohužel nevím. Cože, vy nevíte, kdo jste? Já vím jenom, že je to moc těsné. Tak proč se tam chcete nacpat násilím? Chci mít konečně domeček, chci mít střechu nad hlavou. Prosím? Je to malé pro tebe. A Mája a Vilík. Hope, tak jí přece řekni, že se tam nevejde. Nesmysl, já na to nedám, ale to mi věřte, správná housenka si zvykne na všechno. Připouštím ovšem, že to moc pohodlné není. Už toho začíná mít pomalu dost, to je příšerné. Tak mi někoho najdem, kdo nám poví, jak postavit domeček, aby se tam vešla. Jo, já se jenom ptám, kdy, za chvilku je tady zima. Rád bych věděl, o co tu vlastně běží. Tahle housenka potřebuje domeček, jenomže neví, jak si ho má postavit, rozumíš? Aha, tak to je otázka, která stojí za uváženou. Obyčejně každý tvor ví, tedy i hmyz, jak si má postavit domeček a nikdo ho to nemusí učit.
Víte aspoň, co je zač ta legrační potvůrka? Nejhorší je, že to sama neví, Hope. A říká, že nespolkne ani sousto, dokud si nepostaví dům, kde by přezimovala. Tak, už to vidím. To jste se postarali o zábavu. Zrovna jak to stojí v tom starém včelím přísloví, Hope. Co tě nepálí, nehas. A nás dobré bydlo pálí. Jaký druh hmyzu to může být, co nechce nic jíst, dokud si nepostaví domeček? To je zvláštní. Krásný dům. Halo, halo, je tam někdo? Vida, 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 nikdo tam není, že? No prima, tak se tam hned nastěhuju. Halo, halo, housenko, kde jsi? Tam se tam Ryška schovala. Halo, halo, ozvi se, kde jsi? No tak se ozvi. Tady jsem, konečně jsem si našla dům. No chcete bydlet v tomhle hliněném nesmyslu? Tady vevnitř je to moc hezké a já jsem ráda, že mám konečně střechu nad hlavou. Ale poslyšte, to snad někomu patří. Nebydlí tam někdo? Ne, ne, je to úplně prázdné, jen tamhle nahoře něco visí, jako taková legrační hruška nebo co, ale mě to nevadí. Je tu krásný klid a teploučko a především je tu tma. Tady se mi v zimě bude spát. Mně ten dům připadá povědomí, že bych tu byl někdy na návštěvě. Vilíku! Tamhle je Mája. Ty se dneska tváříš, jako bys myslel. Já myslím o moc častěji, než si myslíš. Běž radši o kus dál, sedíš zrovna před domkem, kde bydlí Váška. Co, dravá Váška? Dravá Váška? To mi na mou věru vůbec nic neříká. No to je průšvih. Je mi ne, a jaký? Honem, vylezte o tamtud, slyšíte? Vylezte! Tenhle dům si postavila dravá Váška a tam nahoře visí její vajíčko. No jo, Vilík má pravdu, když vás tam najde, tak vás určitě sežere. Ne, tak to já radši vylezu. Je pozdě, tamhle už se vrací, pozor! Buďte sticha a nevrťte se, my zase přijdem. Doufejme, že si nevšimne, že tam uvnitř někdo je. Proč tak křičíte, co se stalo? To je nějaké chování. Takhle mě vyděsit, když mám plné ruce práce. Ach, promiňte, my jsme jen byli zvědaví, jak to vlastně děláte, chápete? Nezlobte se, nechtěli jsme vás rušit. Jste, jak vidím, včeličky a tak se u mě nemáte čemu přiučit. Ani bych vám to neradila. Upozorňuji vás, že vchod je pro vás moc malý. Do mého domečku se nedostanete. Ani to radši nezkoušejte. Už zase odletěla a hledá novou oběť. Honem, polezte ven. Hned, hned. Už jdu. Tak co je? Proč se zase ukáte dolů? Já jsem si to rozmyslela. Radši zůstanu tady. Ale proč? Proč? No to je snad jasné, už jsem z toho věčného stěhování a schánění utrmácená a té mrtvé housenky se nebojím. Tady jsem aspoň v suchu a v teple a venku ani nevím, kdo jsem. Ale to je nesmysl, Váška ten východ za chvilku zazdí a vy se pak odsud nedostanete. To se mi docela líbí, pořád lepší, než moknout někde venku a čekat, až napadne sníh. Ale vždyť tam nemáte nic k jídlu, čím se budete celou zimu živit. Mně je to jedno. Ať mi sem těch mrtvolek nahází, kolik chce. Já zůstanu tady. Rozšířit kód. Ne, nechte to, já to nechci. Hej, rup. Haló, Májo.
Hopsa! Májo! Ahoj, kdo je to, to je Hop? Poslouchejte, já už to vím. Hopsa, už jsem na to přišel. Víte, co ta housenečka ve skutečnosti je? Nebo spíš bude? Vakonoš. Vakonoš? Vakonoš? Ano, ti si na zimu spletou takový malý vak, nastrkají si do něj hromadu dřívek a pak se v něm zavěsí na větev. Slyšela jsi to, housenko? Bude z tebe vakonoš. To je zvláštní, ale docela možný. Tak máme vyhráno. A teď, když už víme, kdo jsi, pomůžeme ti nazbírat ta dřívka a tak. Hope, pomozí honem, strč dovnitř nohu. Ale Majo, počkej. Vidíš tu nohu? Pořádně se chytni. No dobře, když myslíš... Chytni se. Nepůjdem odsud dřív, než ti dostanem ven. I kdyby se ta divoká váška vrátila, my už na ně vyzrajem, na nás je spolech. Je, to lechtá. Už letí. Hoďte se dolů. Honem, musíme pryč. Moje bříško. Kdybych věděla, jak to bude život, tak si postavím domeček jinde. No, nevadí. Buďte ticha. Tak, a tohle dřívko se mi bude hodit. A dám to sem. No. Je. A tady tohle dřívečko je taky pěkný. Tak, semhle. A tady ještě jedno si takhle vemu. Tohle si vemu, ano, to si vemu. Tak dám si to sem. Je, mě to bude slušet. No, vidíte? No ne, kdo by to byl řekl, že se mně bude vakonoš. Vakonoš. Vlastně jsem byla vakonoš. Vakonoš.